Všechno je jinak. Žába, no, to je... To je hodně zajímavá zkušenost. V podstatě asi ta nejzásadnější v mém životě. Tam se neobjevilo nic z mýho života, tam se neobjevilo nic archetypálních oblastí. Tam všechno se soustředili do toho jednotoho zdroje světla, kde jsem měl pocit, že to je celá existence v takové abstraktní formě. Myslím si, že Buffo Alvarius je doopravdy nejvyšší práce s psychedeliky, jakou si lze představit. The first moment of the medicine was vibration, was light, was this sacred geometry coming in every single direction, and it was beauty, it was love, and it was peace.